Ahoj, dobrý den. Dneska se dozvíte, jak si vytvořit netoxickou domácnost. Také se dozvíte, proč je důležité mít netoxickou domácnost. A zároveň si řekneme, proč by o netoxickou domácnost měly usilovat hlavně ženy. Představte si, že na konci 16. století se na dvou koncích světa, Jižní Amerika, Evropa, objevila úplně stejná směs esenciálních olejů, bylinek, rostlinných látek, v podstatě za téměř podobným účelem. Bakterie, viry, infekce, prostě ochrana. Účelem této směsi bylo ochránit se proti vnějším vlivem infekčního hlavně charakteru. O kterou směs, o které bylinky se jedná? Jedná se o kombinaci, která obsahovala extrakt z hřebíčku, ze skořice, z pomeranče, z eukalyptu a z rozmarínu. Hlavní popularita této směsi narostla v období morových ran. V době, kdy ať už lapiduši nebo lékaři se potýkali s infekčními nemocnými, tak se touto směsí chránili. Pamatujete si takové ty dobové obrázky těch osob s takovými těmi velkými zobany? Tak to, co oni tam vlastně, oni proč je nosili, to byla taková jejich starověká rouška. A uvnitř toho zobanu právě tuto směs měli, aby je dokázala proti těmto vlivům chránit. A tato směs nejenom, že přežila staletí, ale navíc se ještě ukázalo a vědecky potvrdilo, že dokáže podporovat naši imunitu a že dokáže naše tělo chránit proti různým vlivům z našeho okolí. A tady už se blížím do oblasti, kde už nemůžu být tak detailní, proto nebudu specifikovat. No a této směsi si samozřejmě nemohla nepovšimnout naše oblíbená Dotera a vytvořila na základě ní vlastně svoji vlajkovou loď a jeden z nejzákladnějších směsí esenciálních olejů, který nazvala On Guard. Na základě této směsi a tohoto oleje potom vznikla celá řada dalších produktů, které vlastně se prolínají naší každodenní péčí od úklidu přes čištění zuby až to, že nás ochrání proti různým věcem. No a s pomocí těchto úžasných řady produktů my jsme schopni si vytvořit netoxickou domácnost. Ta otázka zní, proč bychom si měli vytvořit netoxickou domácnost? Kladete si ji vy? Já si kladu, nebo kladla jsem si ji také. Začala jsem už kdysi dávno, když jsem měla malé děti. A samozřejmě jsem se o to všem možným způsobem snažila, ať už výběrem potravin, samozřejmě toho, co jsme doma používali a vybírala za oblečení. Ale musím říct, že tenkrát jsem se spíš blížila k názoru tomu, že těch toxinů je stejně všude kolem, že jsou ve vzduchu, že jsou ve vodě, že v potravinách si velice těžko vyhýbáme, takže vlastně to nemá smysl, protože absolutní čistoty nedosáhneme. Ale postupně, možná pravděpodobně stejně jako vy, jsem se dostala k jasnému názoru, že právě proto, že toxinů je všude kolem nás tolik, tak je absolutně důležité, abychom se jim vyhýbali tam, kde můžeme. A víte co? Totiž nejvíc toxínů a v podstatě nejvíc toxické prostředí si vytváříme v naší domácnosti. A to zpravidla velice dobrovolně a velice často ještě za účelem, aby jsme si tu domácnost vytvořili čistější. Tak si to vemte. Prostředek na mytí nádobí, gel na praní prádla, něco, čím myjete okna, čím vy vytíráte, používáte a vyváž, aby vám prádlo vonilo a bylo měkké. To všechno je jedna toxická látka vedle druhé. A tohle tím my si zahlcujeme domácnost. Nebo víte co, taky třeba mně se vždycky líbily různé spreje. Posprejuju si koupelnu, posprejuju si kuchyň, krásně to potom všechno otřu, naleštím. Víte, kolik je v tom toxických látek, který vlastně dobrovolně vdechujeme, nejenom při tom uklízení, ale vlastně celá naše rodina vdechuje, protože to samozřejmě v tom našem prostředí zůstává a než to vyvětráme, tak to jednoduše nějakou chvilku trvá. A to je ten důvod, proč my potřebujeme se zaměřit na to a najít si řešení, které jsou z oblasti přírodního. Proč je to důležité? Co nám ty toxiny vlastně způsobují? To, že zatěžují náš organismus, že potom hledáme způsoby, jak se detoxikovat, že si povídáme o tom, že máme přetížený játra a ledviny, je jenom jedna část toho příběhu. Ta druhá část příběhu, která
tuším, začíná se objevovat a vyplovat na povrch v více či méně větší míře až poslední dobou je ta, že to nesmírně silně zasahuje hlavně ženský hormonální systém. A nejenom ženský, ale v podstatě i mužský hormonální systém. A zjednodušeně se dá říci, že velká většina těch toxických látek se chová jako látky, kterým se říká xenoestrogeny. A ty udělají to, že vlastně obsadí receptory v našich buňkách. A cestou, která je taková složitější, a já ji nesmím popisovat, protože by to bylo moc vědecké a složité, vlastně dojde k tomu, že naše tělo přestává dobře hormonálně fungovat. A víte, co je následkem? Těžké premenstruační syndromy, migrény, výkyvy nálad, poruchy plodnosti, o onkologických onemocněních ani nemluvě. A to stojí skutečně za to, nad tím zamyslet a jít touhle cestou. Další oblastí, kde tyto toxiny nesmírným způsobem zasahují do našeho organismu, je mikrobiom. O mikrobiomu víte, že přednášíme, ale jenom namátko. Víte, že jeho porušení dělá poruchy naší psychiky, radikálně snižuje naši imunitu a tím vlastně si odpovídáme na spoustu dalších zdravotních problémů. A já vám to teď tady říkám z pozice člověka, který v podstatě během posledních 2 až 3 let přešel z relativně toxické domácnosti na domácnost takřka netoxickou. A to, co mi to přineslo, je to, že se cítím mnohem lépe, že mi zmizely migrény, že jsem za tu dobu vlastně nebyla, pokud vím, ani jednou nemocná, stejně jako ani můj muž. A že se v podstatě cítím naprosto výborně. Něco, co vám nedokážu asi přenést úplně takhle přes tu obrazovku, ale moc bych vám přála něco takového zažít, vyzkoušet a hlavně bych vám to vřele doporučovala. No a konečně se dostáváme, co to tady vlastně máme. Pojďme začít takzvaně u jádru pudla. Je to směs esenciálních olejů On Guard. Dneska to o tom nebudeme mluvit, protože na to máme natočené speciální video. Podívejte se na něj pro bližší informace i o tom, jak opravdu to působí na naše zdraví. Navštivte naše webináře, tam se dozvíte mnohem víc a mnohem do hloubky. Takže tohle je ta základní směs On Guard, ten koncentrát, ze kterého to vlastně všechno vzniklo. Protože těch produktů je hodně, všechny se vám budu snažit je tady ukázat. Hnedka následující variantou této směsi je Rolon, kulička, kde je směs On Guard už trochu naředěná s kokosovým frakcionovaným olejem, protože jak jste slyšeli, oleje, které jsou tam obsaženy, jsou v některé horké, jako je skořice a hřebíček, proto při určitých aplikacích je dobré je trošku naředit kokosovým olejem, k tomu nám perfektně poslouží tahle kulička. Úplně nádhernou a praktickou záležitostí jsou takzvané On Guard beetlets, neboli korálky, takové malé, jsou také miniaturní gelové kuličky, které obsahují přesně tuto patentovanou směs, kterou vy můžete mít kdykoliv u sebe v kabelce. Je to malý lehoučký a v každý jednotlivý gelový kuličce máte přibližně půl kapky té směsi esenciálních olejů On Guard, kterou můžete použít po jídle na osvěžení vašeho dechu, nebo na to, abyste si ústa vydezinfikovali, nebo jednoduše proto, abyste si třeba ulevili od nějakých potíží, které v ten okamžik máte. Takže krásně praktické, klasické na cestu. Když už jsem zašla s těma zdravotními záležitostmi, tak On Guard existuje i ve formě takovýchhle gelových kapslí, které ale navíc ještě obsahují oregano, které je velice silně proti všem těm různým breberkovým hrozbám. Je k tomu doplněná ještě doplněný esenciální olej z meduňky, který taktéž v tomhle smyslu je naprosto velice účinný. A taky černý pepř, takže to máte velice silný prostředek proti různým zdravotním potížím. Doporučuji ho mít stále u sebe. Bude se vám hodit, když se vám nebude chtít běžet si pro něco do lékárny. Bonbonky vypadají jako bonbonky. Jsou to bonbonky, jsou to výborné bonbonky. Chutnají totiž právě jako ta směs, takže skořice, hřebíček, eukalyptus, rozmarín. Opravdu výborná záležitost. Nejenom, že si nimi osvěžíte a vydezinfikujete ústa, ale pomůže vám třeba i při bolestech v krku. Stačí vycucat jeden bonbonek třeba za 3 hodiny, po dobu půl dne a máte v podstatě vyřešeno. Přes ústa se dostáváme dál k zubní pastě. Jakou zubní pastu používáte? Víte, co obsahuje? Zajímalo vás to někdo, kolikrát si čistíte zuby denně?
Určitě aspoň dvakrát. Víte, kolik toxinů do sebe dostanete tím, že si dvakrát denně strkáte do sebe ten malinký kousek zubní pasty, kolik se toho přes právě ty dásně dokáže vstřebat. Nebylo by třeba dobrý zkusit něco, co je úplně přírodní. Směs Ongar, která je zde obsažena, navíc zajistí to, že je silně protizánětlivá, hlavně na záněty dásní, dezinfikuje vaši ústní dutinu. A mirha, která je tam obsažena jako směs, jako k té směsi esenciálních olejů ještě navíc, má úžasné účinky na právě zdraví dásní a krásně dělá prevenci osteoporózy. Myslím, že už bych se dneska bez ní vlastně život vůbec neuměla představit. Další produktem, když jsme u ústní dutiny, je potom ústní voda se směsí Ongard. Dává vám to smysl, než používat ústní vody, které jsou plné chemie a opět si zase tou ústní dutinu, která je velice vlastně efektivní v té vstřebatelnosti toho, čehokoliv, co do ní dáte, dávat něco, co obsahuje spoustu chemie. Moc skvělé právě ústní voda ze směsi Ongard. Co bych na ní ještě vyzdvihla je to, že mně se líbí takový zvyk, který jsem nedávno někde okoukala. Kolikrát vám se stane za noc, že se probudíte, že máte žízeň nebo že se jdete vyčůrat a máte třeba chuť se něčeho napít. Zkuste příště, až se půjdete napít, tak si dát ještě vypláchnout pusu směsí Ongard, protože to, čeho docílíte, je, že si vydezinfikujete ústní dutinu a vlastně ta směs esenciálních olejů dokáže krásným způsobem nastimulovat váš mozek, ne v ten moment, v tu noc, abyste pak neusnuli, ale naopak dokáže předcházet do budoucna právě různým civilizačním chorobám typu jako je Alzheimer a třeba Parkinson. V podstatě probouzí vaše schopnosti mozkových funkcí. Další produkt, kde se nachází směs Ongard, je potom mýdlo. Mýdlo bereme do ruky, ani neřeknu kolikrát, nebo si ho dáváme spíš na ruce a omýváme se. Kolik v něm je chemie, nebudeme ani zmiňovat. A jak třeba vysušuje ruce, anebo neudržuje pH. A teď vůbec, víte, všude to slyšíte, používejte mýdla dezinfekční. A směs Ongard, která je zde v mýdle obsažena, vlastně vám vytvoří tu dezinfekci naprosto přírodního charakteru. Takže vy vůbec nezatěžujete, nevysušujete a máte opět přirozený způsob, jak vaše ruce udržovat čisté. Je to mýdlo, které je vlastně formou jako pěnivou, to znamená, vy nalijete takovéto pumpičky a potom používáte velice praktické, jednoduché, ať už to máte na kuchyňský lince vedle dřezu nebo v koupelně na omyvadle. A když už jsem u toho dřezu, tak tam na něm u nás vždycky stojí tahle ta lahvička, protože obsahuje směs, která je skvělá nejenom na mytí nádobí, je skvělá na mytí podlahy. Umyjete s ní okna tak, jak jste si doteďka neuměli ani představit, to, co mě uklízení vůbec nebaví. Ale když za sebou vidíte vlastně to, jak skvěle udělanou práci a fakt to vidíte, tak se to dostává úplně do jiné dimenze a ještě nevíc to všechno voní. Takže Ongard na veškerý povrchy vydezinfikuje vám stůl, pracovní desku, je naprosto univerzální čistič na celou vaši domácnost. Můj muž tuhle ten prostředek miluje třeba na omývání počítače a telefonu, protože je to naprosto čistý, nezatěžující a ještě to všechno dezinfikuje. Tak bychom asi jen tak neskončili, kdybychom se vyjmenovávali, co všechno s tím naprosto úžasně umyjete. No a další můj oblíbený produkt, teda můj vlastně u nás doma, většinou pere můj muž, a tohle to se stalo nedílnou součástí našeho pracího rituálu, protože to, co nosíme na sobě, dost na tom, že spousta těch oblečení je krásně barevných a určitě výborně zpracovaných, ale opět tam zase bude jistá sada toxínu. Pojďme se to nezatěžovat, to naše oblečení, ještě dalšíma toxínama z pracího prášku, gelu nebo a vyváže. Prostřednictvím Ongard směsi na praní, kde máte aktivní enzymy, kde máte tu směs Ongard, která vlastně je sama o sobě velice potentně čistící jako taková, aktivovaná ještě navíc těma enzymama. Vyperete prádlo a máte ho nádherně provoněné, i když ho dáte ještě do sušičky, třeba s kapkou Ongardu nebo levandule
dalších typů, které určitě najdete na našich videích, tak máte neskutečný zážitek už jenom z toho praní a z toho prádla, které si potom berete na sebe. No a protože se nám opět do života vloudila taková dost důležitá nutnost a to neustále se ruce dezinfikovat, tak co říkáte na takovýhle perfektní, skvělý spray, opět ze směsi On Guard, který ruce nevysušuje, naopak je krásně chrání, ale tu dezinfekční a dezinfekční část zastane naprosto precizním způsobem. Já vím, že jsem to teďko tady na vás všechno vychrlila, že těch informací a produktů bylo hodně, že jsem tady teďko zahrála trošku takovou tu scénku Horst Fuchs, ale já bych na vás strašně ráda přenesla tu svoji emoci, ten zážitek, tu životní změnu, kterou mi tyhle věci přinesly do života. No ale nicméně takhle s odstupem, vy už asi možná sami trochu vidíte, co, kde, za co byste vyměnili, ale já vám můžu říct sama za sebe, že takovýhle trošku postarší a ne úplně zcela plný On Guard, já nevyměním za nic na světě. Pokud vás toto video detoxikovalo, šiřte tuto víru dál a sdílejte nás a sledujte nás a lajkujte nás.